Vítejte u naší další online hodiny matematiky. Tentokrát, když už něco umíme s mocninami, si ukážeme, jak se dají zapsat čísla pomocí mocnin o základu 10. Tak, opět pan učitel si pro nás připravil nějaký příklad. A dneska vypadá, že je to příklad ze zeměpisu. Zapište počet obyvatel země pomocí mocniny o základu 10. Tak to asi budeme muset někde dohledat ten údaj, kolik má země v současné době obyvatel. A pak asi ještě budeme potřebovat něco k tomu, tak to počkáme, až nám pan učitel něco ukáže. Tak začneme tím, že si připomeneme, co známe ze šesté třídy. V šesté třídě jsme se učili, jak vypadá rozvinutý tvar přirozeného čísla. To znamená, mám zde 7 153 908. A tak, jak to vyslovuji, 7 milionů, takže 7 milionů plus 100 tisíc plus 5, 50 tisíc plus 3 tisíce plus 900 plus 0 krát 10 a plus 8 krát 1. Toto jsme se naučili v šesté třídě. Znamená rozvinutý zápis čísla, přičemž tady tento zápis, který máme zde, používáme v matematice velice často. A to je takzvaný zkrácený zápis čísla v desítkové soustavě. A tady ten zápis vpravo, ten dlouhý zápis, tak ten nazýváme rozvinutý zápis. Tak a teď se podívejte, my tady už v osmé třídě umíme něco navíc, takže já si teď tady vezmu ten milion, který zde mám. Tak a my už víme, že milion umíme zapsat jako 10 na 6. Já ještě připomenu další mocniny desíti. Takže 10 můžu zapsat jako 10 na prvou. 100 jako 10 na druhou, výborně. 1000 jako 10 na třetí. Tak teď si už můžete všimnout, že kolik je 0, tak to je vlastně mocnitel té mocniny o základu 10. Takže 10 tisíc bude 10 na čtvrtou, 100 tisíc bude 10 na pátou, milion bude 10 na šestou, 10 milionů 10 na sedmou, 100 milionů 10 na osmou a miliarda by byla 10 na devátou. Takže pokud teď to dáme dohromady, to, co známe z šesté třídy a z osmé třídy, takže toto je zápis, který známe z šesté třídy. A teď do toho započítáme to, co jsme se naučili v osmé třídě. To znamená, že 1 milion, si ho tady zvýrazním si ho i zde, je 10 na šestou. Takže místo milionu si můžu napsat 10 na šestou. Místo 100 tisíc si můžu napsat 10 na pátou. Takže můžu zapisovat 7 krát 10 na 6. 1 krát 10 na 5. 10 tisíc, 10 tisíc máme 10 na 4. Takže místo 10 tisíc bude 10 na 4. Takže 5 krát 10 na 4. Místo tisíce už bude 10 na 3. Takže 3 krát 10 na 3. Místo 100 bude 10 na 2. Takže 9 krát 10 na druhou. Místo 10 můžu napsat jako 10 na první, takže 0 krát 10 na první. No a 8 krát 1 upíši. Můžeme to teď nějak zobecnit. Takže rozvinutý zápis čísla pomocí mocnin o základu 10. Teď už v 8. třídě jsme schopni zapsat takovým rychlejším a kratším způsobem. Takže pokud zde budu mít číslo 3 174 056, tak je to
3 krát 10 na šestou. Vlastně tady máme na první, na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou, na šestou. Plus 1 krát 10 na pátou, plus 7 krát 10 na čtvrtou, plus 4 krát 10 na třetí, plus 0 krát 10 na druhou, plus 5 krát 10 na první a plus 6 krát 1. To se rovná, ty členy, kde 0 krát jsou 0, tak ty můžeme vynechat. Takže pokud tento člen vynechám, tak si všimněte, toto by byl zápis 3 krát 10 na 6, plus 1 krát 10 na 5, plus 7 krát 10 na 4, plus 4 krát 10 na 3, plus 5 krát 10 na 1, plus 6 krát 1 by byl rozvinutý zápis čísla 3 174 056 pomocní mocniny o základu 10. Tak, vy se můžete zeptat, dobře, ale co když to číslo bude záporné? Protože jsme říkali, že to je libovolné číslo, takže já si zde dám záporné číslo. Tak, ten postup bude obdobný. Mínus si dám stranou a budu se zabývat čistě teď tím číslem bez toho znamenka mínus. Takže 6705 napíši. Už to říkám 6000, takže 6 krát 10 na třetí, 700 plus 7 krát 10 na druhou, plus 0 krát 10 na první, plus 5 krát 1. Tak, konec závorky. No a teď, když si vzpomeneme, když máme mínus před závorkou, tak to mínus se vztahuje ke všem členům té závorky, tak mínus musím uplatnit ke všem členům, takže dostávám, že je to mínus 6 krát 10 na třetí, mínus 7 krát 10 na druhou a mínus 5 krát 1, protože tento člen opět vynechám, protože je nulový. Toto si můžeme dát do rámečku a takto vypadá rozvinutý zápis čísla pomocí mocniny o základu 10. Tak ještě si ukážeme příklady k tomu. Takže 135 232, jak bych mohl zapsat, takže je to 100 000, to znamená 1 krát 10 na pátou. 35 000, takže 3 krát 10 na čtvrtou, 5 krát 10 na třetí, 2 krát 10 na druhou, 3 krát 10 na první a plus 2 krát 1. Tady nemáme co vypouštět, takže toto by byl rozvinutý zápis pomocí mocnin o základu 10. Co když to číslo bude mít tedy nějaké na nějakých cifrách 0? Takže je to 407 092, takže 4, to znamená 9 je na první, na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou. Takže 4 krát 10 na pátou plus 0 krát 0 krát 10 na čtvrtou, ale to už můžu vynechat. 7 krát 10 na třetí, 0 zase vynechám, to je na druhou. 9 krát 10 na první a plus 2 krát 1. Až budete na střední škole, tak si ještě uvedete, že toto je vlastně 10 na 0, to je 0, 1, 2, 3, 4, 5 a 10 na 0 to je 1. To je právě tady ten zápis. Tak, ale zatím to nepotřebujeme. Tak, 3 100 300. Tak, tady vidíte, že budeme už zapisovat jenom 3 cifry. Takže to je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 3 krát 10 na 6, plus 1 krát 10 na 5, 4, 3 a 3 je na 3, plus na 2, plus 3 krát 10 na 2. Toto by byl rozvinutý zápis čísla 3 100 300. Pomocí mocniny o základu 10. 7 500 000, tak vidíte, tady budeme mít opět 1, 2, 3 na čtvrtou, na pátou, na šestou, takže 7 x 10 na šestou plus 5 x 10 na pátou. Číslo 8 milionů, to bude ještě jednodušší zápis, to bude 8 x 10 na šestou. Tak, co když budeme mít teď ještě takovouto sadu příkladu, tak 200 000, jak můžu zapsat.
Tak určitě už si vzpomenete, takže na první, na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou. Tak to bude 2x10 na pátou. Co když ale budu mít 810 tisíc? Tak já teď napíši, takže je to 8x10 na pátou plus 1x10 na čtvrtou. Tak já teď udělám jednu věc. Já si upravím ten druhý člen tak, aby měl taky na pátou. Takže když ho vynásobím krát 10, tak musím ještě tady tu jedničku desíti podělit. Takže to bude 0,1 krát 10 na pátou. Toto bude asi pro vás takový nejobtížnější krok pochopit tady tuto úpravu, ale já vám pak ukážu, jak rychlejším způsobem budeme si zapisovat tady ta čísla. Tak, a teď, když vidíme tady ty dva členy, tak vidíme, že můžeme z obou vytknout 10 na pátou. Takže 10 na pátou vytknu a v závorce zůstává 8 plus 0,1. 8 plus 0,1 desetina je 8,1 desetin a 10 na pátou zůstává. Takže pokud se teď podíváme zpět na to číslo, tak bychom mohli to zjednodušit. Takže můžeme říct dobře, vezmu si tu nejvyšší mocninu, znamená na prvou, druhou, třetí, čtvrtou, na pátou. Za ní dám desetinou čárku a použiji ten základ mocniny 10 a mocnitel bude ten nejvyšší, který je připadá na tu nejvyšší cifru. Tak, další příklad, 3 miliony 200 tisíc, takže zkusíme to teď. Takže na prvou, na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou, na šestou, takže to bude 3,2 krát 10 na šestou. Zkusíme další příklad. 7 miliónů 530 tisíc. Takže desetinná čárka bude za tou první nejvyšší cifrou. A teď budeme mít na prvou, na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou, na šestou. Takže 7,53 krát 10 na šestou. Tak ještě jeden příklad. 8 miliard 60 milionů. Takže desetinná čárka bude za nejvyšší cifrou, za osmičkou, takže to bude 8,06. A teď tady bude na prvou, na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou, na šestou, na sedmou, na osmou, na devátou. Takže 8,06 krát 10 na devátou. Tak to můžeme zapsat jakékoliv číslo, takže můžeme to zobecnit, že každé kladné číslo větší nebo rovno desíti. Proč musí být větší nebo rovno desíti? No, abychom tam mohli použít tu mocninu o základu 10. Můžeme zapsat ve tvaru a krát 10 na entou. Toto je to a. Toto je to 10 na entou. Kde a vidíme, že je od 1 do 10. Takže třeba 1,2, 9,8. A n je přirozené číslo. No a to by bylo asi vše, takže můžeme zhrnout. Mám tady ukázku, jak vypadá tedy rozvinutý zápis čísla pomocí mocninu základu 10. Takže 70406 už teď víme, že nuly zapisovat nemusíme, takže to bude 7 x 10 na první, druhou, třetí, čtvrtou. A pak jdu postupně, tak to bylo na třetí, 4 x 10 na druhou, na první za 6 x 1. Takže ty členy, které jsou nulové, vynecháváme, to jsou tyto dva, a zůstávají nám jenom tyto tři členy, 7, 4, 6, takže 7 x 10 na čtvrtou, 4 x 10 na prvou, 6 x 1. Pokud dané číslo má znaménko mínus, tak to mínus si vytkneme před závorku, rozepíšeme si dané číslo 6705 v tomto případě, takže zase 6 x 10 na první, druhou, třetí, plus 7 krát 10 na druhou, plus 0 krát 10 na prvou, plus 5 krát 1. Tento člen vynecháme a mínus jde ke všem členům, takže to bude mínus 6 krát 10 na třetí, mínus 7 krát 10 na druhou, mínus 5 krát 1. Tak a poslední věc, každé kladné číslo, které je větší nebo rovno 10, můžeme napsat ve tvaru a krát 10 na entou, kde a je od 1 do 10. To znamená, a je větší nebo rovno 1, znamená 1 může být, ale 10 už být nemůže. A n je přirozené číslo, takže příklad 300 tisíc,
desetinnou čárku tady nemusím dávat, že nemám další cifry, takže by to bylo platné, jsou zde nuly, takže by to bylo 3 krát 10 na pátou, kdežto zde mám 3,2 krát 10 na pátou. To by bylo vše, můžeme se vrátit teda k tomu příkladu pana učitele, takže pokud pohledáte někde na internetu, tak zjistíte, že počet obyvatel v roce 2021 na Zemi je 7 miliard 800 milionů. Z toho plyne tedy, že můžeme to zapsat ve tvaru, my už teď víme, 7,8 a teď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na devátou. Takže 7,8 krát 10 na devátou obyvatel. K čemu se takové zápisy používají? No podívejte se, my jsme relativně 10 na devátou, to znamená, máme zde 9 cifer, ale teď si představte, že bychom měli třeba 10 na 24, což je hmotnost Země, nebo 10 na 30, což je hmotnost Slunce a vypisovali bychom tady 30 cifer. Takže taková čísla, tam už uděláte velice často chybu třeba v tom počtu 0, takže opravdu je jednodušší a přehlednější zapisovat v tomto tvaru. No a to je vše, já se s vámi rozloučím, zde jsou zdroje, ze kterých jsem čerpal, zde je odkaz na další videa do matematiky a fyziky, anebo celý kanál, nechám to na vás, budu se těšit u další hodiny. Naschledanou.